Dávej! Ty vole. Čau lidi, vítejte u nového videa. Dneska jsem tady s Matějem Charvátem. Nazdar. A protože my bydlíme kousek od sebe a dlouho už jsme vymýšleli, že spolu natočíme nějaký video, tak dneska konečně nastal ten den a jsme tady na endurokolech a jedeme prostě na výšku a po cestě zkusíme najít nějaký výzvy, nějaký challenge a trošku se poměříme a uvidíme, co z toho vzejde. To mám nejradši, takže jdeme na to. Jsem zvědavý, co na mě tenhle magor přichystal. Jo, ale jako nemáme žádnej úplně zásadní plán, takže uvidíme prostě, co po cestě najdeme a co nás prostě praští do nosu. Tak jedem. Jedem. Takže jako první tady máme Kubou vymyšlený challenge, on ho vymýšlel teda doma, takže nevěděl, jaký to bude. Jedná se o výjezd schodů, takovej trochu e-bikeovej styl. 4 sety, docela dlouhý, řekněme takových 30-40 metrů. 4 sety po takových 15 schodech, odhadem. A my to jdeme zkusit vyjet nahoru teda, no. Uvidíme, jestli to půjde. No, uvidíme, kdo dojede dál. A kdo prostě dojede dál, nebo kdo je vyjde vejš, tak bude mít první bod. Jo, počkej, takže jedeme game of bike. No, jedeme na body. Jaký body, vole? To byl kamuflovaný game of bike, ty vole. Jako není to game of bike z důvodu toho, že nevíme, kolik toho vlastně najdeme. Takže aby se neskončili třeba po jednom písmení, nebo aby jsme si jich naopak nedali třeba 35, tak, takže. Tak já jedu první. Takže tak. Dávej! Nekecej! Hele, to jsem čekal. Čekal jsem, že to bude trošku těžší, protože já si na to moc teda nevěřím, takže. Tak uvidíme. Třeba to bude těžší, jenom jsem možná moc dobrý. Trochu to řeď. Prdele. Ty vole, no tak první pokus nevyšel, ty vole, špatný převod. Je zásek. Jasný, tak znova. Vole. Ještě jeden, ale myslím, že je to spíš v tom výkonu, než to. Pojď. Já, těžký no, tak, co tak. To je, ty vole? Tak ty vole, co to je? Tak to jsi to vymyslel hezky, co? Já jsem tě musel na to první namotat. Tak dobře, vole. A příště ti to vrátí. No, vrátíš to sám sobě, vole. Tak jdem, vole. Jedeme dál. Takže jsme na spotu číslo 2. Jsme na Libuši u pump tracku malýho. A mám tady vymyšlenou jakou trialovou lineu teďka. Já tu mám vymyšlenou já. Jo, teda je to tak, že s tím Matěj přišel. Po prvním Kubovým failu, ty vole, jsem musel jakoby místo toho, aby jsme tady jako hoblovali pump track, který je hodně jako zdechlej, tak jsem vymyslel jako tady takový trialovej prvek. Dobře, takže teda nevím, jestli dám, ale hele, takže linea bude tak, linea bude výskok nahoru, tady je to docela těžký, protože tady je taková boule před tím a potom seskok dolů, otočka a přes tady tenhle ten kámen napříč ven, tenhle je krátký, takže to bude těžký. Tak to jsi mě trošku zavařil, vole. Můžeš? Ty vole, to zase. Dobrý pedal grind. Trochu jsem si ugrindoval tady napínák, no dobře, jak znova. Slušný. No, takže dolů jen tak lehce. Hodně velký pedal. A do prdele. Tohle jsem teda, no tak to nevím. Ne, ty vole. Takže ale lepší, než jsem čekal. Jakože dobrý, ale nedojel jsi, takže
Mám šanci. Máš šanci, ty vole. Tak, já jsem překvapil sám sebe, ty vole, takže teď jsem zvědavej na pana trialistu, ty vole. Jedem. Jako věřím si, tak doufám, že to nesklamu, ty vole. No, tak trochu ve stylu to chci vidět, ty vole. No, dobrý. No, dobrý. A ty jsi taky nějaký ten mistr světa, nebo? Evropy. Ty vole, Evropy, no tak ty vole, to bych mohl taky zkusit ještě. Když teď zkouším ty disciplíny, víš? No, no tak, jako mohlo to být na zadní teda, no, no dobře. Ale dobrý, dobrá. No tak. Takže jedna. Dobrý. To jsem si spravil chuť, tak to dobrý, mám radost. Dobrý. Jsme na třetím spotu a mám tady další takovou trošku trialovou věc, musím se trošku spravit. Je tady takováhle dlouhá kláda, takže dáme přejezd týhletý klády. Nic složitýho. Ty krám. Ty ve, nebylo to nejlehčí. No dobře, tak jako jsem to trochu čekal, ty vole. Že to jako dáš. No ale potil jsem se jako. To jo, ale kdybys to nedal, tak bych to musel vystřihnout, co? Teda bys si to musel vystřihnout. Jo, to by tam asi nešlo. Slibuju, že příští výzvu vybíráš ty. No a je. Aby to jako, aby si nestěžoval. Já na to nebyl připravený. Jeden trestný bod. Pojď. Jedna a půl bodu. Slušný. Tak jdem dál. Takhle to vypadá ze strany. Tohle to je odraz. A od tam tady se letí přes všechny tyhle ty klády. Až sem na tvrdku. Souhlasíš, ne? Já souhlasím, no. No, takže ale tohleto, jestli to půjde, tak to nevím. Takže tohle to byl Matějův nápad. Já jsem vymýšlel rovnováhy, tak jako by to bylo v pohodě. Je jako podle mě povolený, když tečuješ tu kládu, jo. Tuhle. No, ale pak už nic. Pak můžeš jít na kávu. Jo. Jep. Byla tam. Je to tam, kámo. Tak teď Matěj. Je to malý, vole. Nenajdem delší klády, vole. Tak. Hele, jedem na další spot, uvidíme, co najdem. Jedem. Ty vole, dobrý. Ta louže mě tam trošku překvapila. Dobrý nához, ty vole. Tak máme tady takovýhle skok, takový step up. Tak bych chtěl vidět Suicida. A já už ho nedával dlouho, vole. No, ale já to viděl ještě před 15 lety, že to dělal, takže. No. Tak pojď. Tak za mladá, vole. Dobře. Na prváka. Slušný. Takže Matěj vymyslel takovou věc, že on vyskočí a já mu podám ten bidon ve vzduchu a on nějak ho chytí, dopadne. Já tomu moc zatím nerozumím, ale uvidíme, tak to nějak zkusíme. Takže jsi připravený? Ne. Ne? Tak já jo. Dobře! Jako, já jsem myslel teda, že dopadneš bez držení. Já taky, ale nešlo to. Ale jako i tohle bylo dobrý docela. Slušný. Tak jsem si to chytl takhle jenom jako. Tak flipa už jsem dal. A docela bych zkusil flip no hand, protože na enduro jsem to ještě nikdy nedělal. Takže tomu dám pár pokusů. Nikdy jo. Uvidím. Ne, nikdy. Na enduro nikdy. Ne? Ne, nikdy. Tak jo. Tak jedem.
Ty vole. Tak jo. No nevím. Asi se to počítá. Ruce byly pryč. Spadli ti z gripu nějak. Koukneme na replay. Dobrý. Není to úplně největší skok, takže to beru. Myslím, že v pohodě. Takže jsme na dalším spotu a našli jsme tady takovej skok. Myšlenka je taková, tam někde ze zadu z rovinky to rozšlapat a gapnout tady to celý, přeskočit odsaď, tam co stojí Matěj. Já to měřím, jo. Měř to. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No, 8 takže... metrů z odrazu, který je vysoký asi 20 centiáků a... No, jako nejsem si úplně jistý úspěšností, vole. Jako je to na vaty hodně, bych řekl. A to se na začátku jakoby ukázalo, že já moc nemám, no. No, tak dobře. No nic, pojďme tomu dát nějaký pokus. Uvidíme, jak to půjde. Ještě přiděláme trošku kikr. No, já myslím, že se odrázním spíš odsaď, no. No, tak uvidíme. Okay, no. Třeba to dá nějaký extra boost. Nebylo tak hrozný. Po shlídnutí replaye, tak to bylo prostě, předek už byl asi do dopadu, zadní trošku před. Už jako myslím, že nedávám ani druhý pokus, protože víc to prostě nevytáhnu a vaty už trošku povadly. No tak třeba přidáme na odrazu. Ne, ty jdeš teď přidat na tvým odrazu. No. Tak jedem. Už se to blížilo. Skoro bylo, ale je to fakt daleko. Je to fakt daleko. Dobrý, jo. Zdraví. Tak díku. Změna. Nazar. Tak jsme u konce. Nakonec jsme trošku ztratili pojem o nějakým počítání bodů a podobně. Ale doufám, že i tak vás to bavilo. My jsme si to určitě užili, nebo aspoň já, 100%. Jo, jako musím říct, že jsem z toho měl trochu obavy a pak jsem jako ve finále dali věci, které bych normálně, s kterýma bych normálně Kubu jakoby poslal do prdele. Musel jsem říct taky nějaký sprostý slovo, aby to byl trochu jako můj styl, že jo. No, takže doufám, že vás to bavilo. Je to, doufám, pro vás taky nějaká motivace prostě vyrazit ven a zkoušet na kole nějaký nové věci. Určitě nezapomeňte kouknout i na Matějův kanál, protože dělá super videa, kdo to neznáte. Obsah samozřejmě je pro dospělý pouze. A my se, doufám, uvidíme u příštího videa. Mějte se pěkně. Čus. Nazdar.